V novém ABíčku na tebe čekají akční bohové a informace z přírody i techniky. Vyhynulá zvířata se znovu objevují. V Číně staví zelenou ekologickou metropoli. Námořní nákladní lodě mění počasí. Pižmoni severní odkrývají svá tajemství. Zdravotnické drony pomáhají v Africe. Pokračování vystřihovánek Já budovatel a Besip. V ABíčku najdeš pobavení a poučení. Je to jasná volba. Vychází dvakrát měsíčně. ABíčko je vždycky s vámi.